co je v současné době moderní marketing? Dynamiku rozvoje tohoto oboru jsme pro vás připravili právě v postgraduálním programu MSc. Jmenuji se Ludmila Navrátilová a již 10. rokem rozvíjím prostředí Newton University a věnuji se zejména spotřebitelskému chování a moderní marketingové komunikaci. Studium postgraduálního programu je praktické. Absolvujete 14 kurzů s lektory na Newtonu přímo v Praze s úžasným výhledem, anebo můžete studovat z pohodlí domova hybridně. V rámci tématu disertační práce řešíte vlastní pracovní problém, biznisový problém a rozvinete tak něco, co potřebujete řešit na své současné pracovní pozici či nové pozici a nebo rozvinete vlastní biznis. Vašimi průvodci během studia budou experti z praxe, pro které vyučovaná témata jsou každodenní součástí. Potkáte se například s Martinem Brablecem z obsahové agentury, s Filipem Podstavcem, zakladatelem Marketing Mineru, a nebo Milanem Formánkem, který působil v Red Bull Marketingu a nebo Zaraguze. A mnoha dalšími. Naučíte se přemýšlet kreativně, řídit vztah se svými zákazníky, budovat značku, tvořit obsah, ale samozřejmě načerpáte novinky z online marketingu. Ať máte na starosti marketing ve firmě vy sami, anebo spolupracujete s marketingovými agenturami, budete umět celý proces komunikace i výstupu po svém dodavateli lépe zkontrolovat. Studium MSc postgraduálního programu je určeno pro marketingové specialisty anebo zakladatele malých a středních firem. Studium zvládnete za jeden rok a stanete se členy komunity Newton Family. Přihlášky jsou spuštěny, těším se na vás.